Ahoj, máme tady noviny, já musím říci, už jsem si tak nějak lehce prolistoval, Paroubek místo dovoleb jde do Rachoty, já si myslím, že mu to neuškodí. Potom tady máme z Polska, že Češi jedy zveličují jídle, myslím si, že polský minister samozřejmě má hodně peněz, takže si kupuje to nejkvalitnější, nechápe, že normální lidi to nemají. Pak tady je dcera pana prezidenta, že byla na mis Prasnice, tím myslím mis Boubelka, nechápu, jak můžou propagovat nebo dělat něco takového, to, že někdo je nenažraný, nebo když už třeba má tu nemocnou štítnou žlázu, i s tím se dá bojovat, i s tím se nemusí přibírat. Je to jenom o věcech, stačí brát trošku víc jodu, stačí trošku se tomu věnovat. Neříkám, že bude znít twigy, ale určitě bych nevystupoval s tím, že být tlustá je normální. Nechápu, jak třeba může být populární Helena Pavlovská, takovýhle prasnice. Tak, jinak co tady máme dál? Máme tady, trošku se mi to lepí, před chvíli jsem doběhl 10 kilometrů, a spěchám, protože dneska to mám nabitý, mám první vysílání od 3 do 5 v rádiu. Pak neuvěřitelný, že pes roztrhal čivavu, pro mě čivava není pes, takže je mi to úplně jedno. Potom tady je, že někoho chtěli znásilnit, vetřelec v domě, zase samozřejmě Egypt, to už je pravidlo, zajímalo by mě, kdy to vypnou. Pak tady je rvačka v metru, kde se poprali strážníci s odpělejíma lidma. Tak první věc, nechápu, proč ty strážníci nenandali aspoň umělý pouta, měli by klid, nemuseli by se s nima 5 minut prát. A další věc je, když už bych byl ten výtržník, tak bych se aspoň naučil prát, dát mu jednu pěstí, tak se lehne a je klid, když je tak blbej a neumí spacifikovat. Ale obdivuju práci strážníků, že se jim vůbec do toho chce, za ty prachy bych to asi nedělal. To je asi jediné, co k tomu řeknu. Že tady strýc Zerečky, že je mezi odpadky, když ho to baví, každýho věc, pokud má prachy, super. Potom samozřejmě, že Dalibor, Michal David, pardon, bude dědeček, paráda, já mu to přeju, i kdyby byl babička. Potom Stardance, úplně zbytečná soutěž. Tím nechci říct, že tanec není hezký, ale vždycky vyhraje stejně, kdo dá nejvíc od sponzora. Marta Jandová, paráda. Rollins a Rytmus nemají kde bydlet. Já si myslím, že mají, akorát asi jim přijdou teď důležitější věci. A jestli jste si nevšimli, zatím se postavil krásný bílej barák, takže možná vám schválně ukázali, v kterém baráku bydlej a bydlej možná v tom baráku zatím. Zkuste si ty fotky prohlídnout. Tak pochopíte, Bílá zklamala výtvarnici, Bílá je pokrytec. Úřad práce vyráží za horníky, to jsem zvědavý, co s tím chtějí vymyslet. Pak tady máme další, fotbal, že se poprali, zadrželi 38 lidí, nic vezli, většinou to jsou vesměs saláti, který stejně neumějí se prát, takže mohli zadržet třeba 100. Je tam pár chuligánů, který to umějí, ale zbytek je úplně o ničem. Některý rádoby chuligáni chodí ke mně na box, klidně vám ukážu docházku, přijít jednou za měsíc na box a vytahovat se, že chodím na box, to fakt není hrdinství. Tak, pak, že Řepka dostal žlutou, paráda, aspoň se něco děje. Petra Kvitová získala titul v Tokiu, to jí přeju, jen tak dál. Ovečkin, že poletí do kosmu, super, doufejme, že nepoletí na ten Mars, aby se nevrátí. Potom princezna Diana, že promluvila z hrobu, paráda, že našli nějaké nahrávky. Královna krásy, myslím si, že takhle by měla vypadat opravdu královna krásy. Jedna z nejhezčích, musím říct moc hezká, co na to říci, ještě jednou mis prasata nebo mis boubelka, nebo jak si říkají, vůbec bych se nestrkal. Tak, to je všechno, mějte se krásně a jinak od 18 hodin trénink boxu na Demlínská 1. Ahoj.